Vládu a hnutí STAN zasáhl dozvuk kauzy Dozimetr. Ukázalo se, že ministr Vít Rakušan používal stejný šifrovaný mobil jako mafián Michal Redl a jeho političtí kumpáni. Žádný přímý důkaz o zapojení samotného předsedy do korupční chobotnice v hnutí STAN neexistuje, ale otázky to vzbuzuje. Já si spíš myslím, že je důležité toto důkladně vysvětlit. A naštěstí se tak okamžitě stalo. Je to zcela normální mobilní telefon, nicméně nepoužívaný, a kdybych měl říct i humornou historku, tak byl mezi hračkami mých dětí. Takže Rakušan si kryptotelefon sám vyžádal, zatajil ho jako hodnotný dár a pak přístroj za 70 tisíc dal na hraní dětem. Je snad někdo, komu toto křišťálově čisté vysvětlení nestačí? Možná by děti ministra vnitra vzali za vděk raději plyšákem, ale toho zase pevně třímá opoziční lídr Andrej Babiš. Takže já bych vás chtěl informovat, že jsme našli hračkářství, kde je fialový, zlý, plyšový mimoň. To je on. A ten mimoň ničí naši zemi. Ten mimoň ničí náš život. A já vyhlašuji soutěž o lži pana premiéra. Na mimoně ale raději pozor. Filmoví mimoni jsou běžně žlutí a to je kvůli řepce barva spojovaná spíš právě se šéfem ANO. Parlament je jako obléhaná pevnost. Ti, co jsou venku, chtějí dovnitř a kdo je uvnitř, chce zase ven. Tak já bych poprosil o klid. Kolegyně, kolegové, prosím, opusťte sál. Kteří chcete hovořit? Ano. Kdo chce hovořit, prosím, v předsálí? No to by bylo ideální a potom bychom mohli hlasovat, ne, že jo? A máme to. V opačném směru to má podobu přímo filmové klasiky. Mě ta situace tady trochu připomíná ten film Hoří má panenko. Jak se tam rozkradla ta tombola, pak se zhasne a místo, aby se tam ty věci vrátili, tak jich je tam míň. My říkáme, aby sem ty ministři přišli, naštěstí se nezhaslo. A výsledkem je, že odejde ministr financí, tak pojďme to zkusit znovu, pojďme tady zhasnout, aby si ministři sem můžou přijít a mohou reagovat na naše pozměňovací návrhy. S takovými věcmi si raději nezahrávat, aby nám nakonec nebyla ukradená celá vláda. No a i když jsou volby ještě daleko, zřetelně přiostřuje alespoň jazyk. Že by chtěl zlegalizovat průsery hnutí STAN v kauze Dozimetr nebo naopak průsery ODS na brněnské radnici. Ten čínský elektromobil, jak my to tady uregulujeme, tak ten jejich je nejenom levnější, ale dokonce dneska i lepší, že jo, je to průser. A evidentně je to jazykový průser, koaličně opoziční.